Zdeněk Tůma po třetí etapě. Dnes zase zlepšení o jedno místo, to je podle plánu? No tak, bylo by to tak ideální, ale ono se uvidí ještě, jaký budou časy, že jo, soupeřů a přeci jenom na ty další místa, abych postoupil, tak si myslím, že tam mám dost velkou časovou ztrátu, tak uvidíme, jak to dopadne. Dnešní etapa byla zase, jak slibovali, písek Duny, takže kamenů tam bylo opravdu málo, což je taky vidět i na tom, že jsem neměl ještě defekt ani žádný, jo, oproti minule, co si vzpomínám, tak už jsem snad měl 4 pneumatiky jako píchlý, takže teďkon zatím vlastně jedu i třetí etapu, jsem měl ještě furt na stejných pneumatikách, na kterých jsem nastoupil sem na závod. Technicky jsou na tom závodníci asi stejně, ale na rovinkách taky trochu ztrácí, je to tak? Jo, tam trochu ztrácí, no, jako poměr řetězový kolečko rozetu, ale bohužel na to nemám věci tady, no, takže tomu asi moc nevyzkouším, no, zkusíme něco, když tak sehnat, že bych to vyzkoušel jednou etapu, ale uvidím, no, jestli se mi to povede. Co čeká Zdeňka Tůmu zítra? Zřejmě myslím, že bychom se měli přesouvat do Riádu, takže se budeme blížit asi etapou k Riádu a podrobnosti ještě nevím. To se dozvíme, si myslím, teďkon za chvíli během pár hodin, takže budu se těšit na zítra. A co říká tělo? Tělo říká zatím v pohodě, drží pohromadě, takže je to v pořádku.